Představujeme vám úkosovací systém UZ12 Ultralight. Jedná se o stroj české výroby, který vyniká spojením nízké hmotnosti a automatického posuvu. S váhou pouhých 30 kg se jedná o nejlehčí zařízení svého druhu na trhu. Díky tomu je ideální nejen pro stabilní dílenské provozy, ale i pro flexibilní použití přímo na montážích. Významnou předností je také pohon Super Silent. Jde o nejtižší úkosovací systém na trhu. U Z12 Ultralight dokáže vytvořit úkos o šířce až 12 mm u materiálu o tloušťce od 3 do 35 mm. Bez problémů si poradí s běžnou konstrukční ocelí, nerezovou ocelí, ale také s mosazí, mědí nebo hliníkem. Požadovaný úhel úkosu snadno upravíte pomocí výměnných třmenů. Na výběr máte 22,5 stupňů, 30 stupňů, 37,5 stupňů, 45 stupňů a 50 stupňů. S doplňkovým přípravkem navíc zvládnete i úkosování trubek od vnitřního průměru 95 mm. Při práci na velkých obrobcích se stroj pohybuje po materiálu zcela sám, a to stabilní rychlostí 1,8 metru za minutu. Menší dílce naopak můžete vkládat přímo do stroje. Velkou výhodou konstrukce je schopnost provést oboustranný úkos typu X nebo K bez nutnosti složité manipulace s materiálem. UZ12 Ultralight je spolehlivé, kompaktní a snadno přenosné řešení pro profesionální přípravu svarových ploch, na které navíc poskytujeme 5letou záruku. Více na forsteel.eu